Naše hory obklopují českou a moravskou zemi jako náhrdelník. Miliony let čekali na člověka a když konečně přišel, jejich vrcholky mu dali ochranu, naději a bránu k bohům. Staňte se na chvíli poutníky po našich nejslavnějších horách. Pojďte spolu s námi obejmout. Teď se vydáme na jednu z nejslavnějších a nejsvatějších hor, viď? A je tam taky kostelík a křížová cesta, viď? No, vydáme se na Hostýn a ještě si říkám dobře, že Velehrad je v údolí, protože ten je svatější, ale co se týče těch kopců, tak máš pravdu. No, tady je Rusava a mě to připomíná jako podkarpatskou Rus, ale taky tou přírodou nádhernou. Víš, ono se říká, že to jméno Rusava vzniklo podle bystré řeky, která tekla dole, ale jinak máš docela pravdu. Obec byla založena v podstatě v 17. století, když sem byli převezeni vězni z těch valašských válek, těch povstání okolo Vsetína, tak aby nemuseli popravit, tak museli kolonizovat krajinu, že jo? Měli několik let na to, aby nemuseli, neplatili daně a pak teprve teda začali přinášet nějaký zisk. A jinak je to klasická pastevní krajina. Nejdřív to poznáš podle much, když se na tebe sedne moucha, nejde odehnat. Jo, to znamená... Tady je, zrovna je, hele. No, ty mouchy jsou zvyklí na krávy. Potom další no, věc, nekdy mám jednu v uchu, že jo. Jsou průhony, kudy ty stáda procházejí. A pak tady máš terasovaná políčka. Takže to vytváří nejenom jako mozaiku lesa a louky, ale vytváří to mozaiku velice rozmanitých lesních i lučních prostor. Pojď, vyrazíme dál. Vyrazíme, počkej, já mušku jenom zlatou beru sebou. Dobrý, děkuju. To věděla bys, že tohleto stavení, co vypadá jako rychta nebo jako stodola, je vlastně kostel? Jistě. Zase mi to připomíná Slovensko. To je nečekaně prostý interiér jediného zbývajícího tolerančního kostela z roku 1786. Tak vlastně všechno je nesmírně prostý. Jednoduchý, jsou tady věšáky, přišli valaši, pršelo, že jo, odložili si vlastně těžký kabáty. Je tady kulatý stůl, je ta pospolitost, že jo, všichni kolem bratra, kazatele. Působí to nesmírně krásně a jsem rád, že ten kostel ve Velké Lhotě zůstal zachován. Takže vlastně tady vznikly karafiátové broučci. Oni tady ty broučci možná nevznikly. Karafiát jsem přišel z Čáslavy. On jsem byl přeložen na vlastní žádost, protože jinak jsem nepohod v těch bohatých středních Čechách. A jednak doopravdy cítil jako svoji povinnost jít do nějakého hodně zaostalého kraje, kde cítil, že může něco udělat, že může být takový ten misionář. Rukopis si přivezl sebou, možná jej tady částečně dopracoval. Na těch loukách, že jo, mezi těma broukama, úplně si to jako umím představit, a pak knížku vydal anonymně. A pak ty broučci ležely asi 17 let. A nikdo si toho vlastně moc jako nevšímal, pak vyšla nadšená recenze a nebylo vůbec jasné, kdo je autor. A dokonce se zdálo, protože mezi tím se objevilo anglické a německé vydání, že to je prostě jakoby nějaký kradený rukopis z cizího jazyka. A tehdy vlastně karafiát se naštval, vzal rukopis, došel za notářem, ukázal ten rukopis a najednou prostě bylo jasné, kdo je autorem, z jakého prostředí to pochází a ty broučci od té doby se neustále tisknou znovu a znovu a znovu. Já si pamatuju, když jsem byla malá, tak to byla moje nejmilejší knížka.
Já jsem to sice nesnášel, ale pro hodně, jako Ezipery a Broučci, to bylo vůbec to nejhorší, nejvíc sentimentální čtení mého dětství a do dneška to nenávidím, ale umím si představit, že mnoha lidem se to líbí a nevadí mi to pochopitelně. Možná tě zabiju. A bylo jaro. Všecko kvetlo a ty včely tolik bzučely. A ta tráva byla taková veliká a Broučci už neměli stání. Brouček a Broučánek, Broučinínek a Broučíček, Janoušek, Janínek a Svatojánek. Ne, podívej, jak je to krásný. Je taková obyčejná kytka. To by mohla být i svatební kytice. No, mě by úplně stačila. Tobě jo. Víš, mě spíš jako zajímá ta krajina a člověk se zamýšlí nad tím, jak všechny pastevní krajiny zanikají. Protože se málo pase, málo se kosí a pak máš třeba zbytečný i starý stodoly, jako tahlecta. Takže ta krajina odchází jako celek. No to je krásný. No žebřík je tady, víš, potřebují rychle něco opravit, mají žebřík. A starý dřevo a člověk si říká, člověk tady úplně uvědomuje, jak to dřevo patří k životu a jak ty staré věci mají svoji hodnotu. No a proto jsem ráda stará. Proto, co si teď řekl. A že máme hodnotu. A ne, že dědeček a babička ujídají chlebička, to není pravda. Starý lidi jsou božský. No, koukni. Máš pravdu. Je, hele, ještěrka. Počkej, já ti chytnu. Ty jsi hodnej. Ježíš, ta je krásná. Pojď sem. Ne, já ti nedám, ona by ti vysklouzla, jo. Já ji za chviličku jemně vypustím ven. Tak počkej, tak. Víš co, tak se jen takhle hůl. Pojď takhle dolů na zem. Když ti odskočí, ať se jí nic nestane. Počkej, jen aspoň na chvilku, na ruku. Jo, aspoň na chviličku. Podívej, ona je u mě. Třeba příště budu ještěrka takhle krásná. Václava, tak mě napadá, jaký je rozdíl mezi Moravou a Čechama? Cece obrovský, že jo? Jak by Moravan mohl být Čechem? Že jo? Velice, velice obtížně. Čechy to je kotlina uzavřená do sebe, lidi myslí hodně sami na sebe, ten obzor je blízko a je poměrně malý. A Morava, to je takové jedno velké táhlé údolí od jihu na sever, kudy procházejí plemena. Moravané je vítají, že jo, připíjejí si s nimi, ale taky zároveň Morava je moc zemí v jedné. Jo, Jižní Morava je něco jiného. V Hlaši jsou úplně jako zvláštní, že jo, a nahoře lidi od Ostravy také už jsou hodně jako odlišní. Valaši jsou takový jako tvrdohlaví, protože ta země jim nedala nikdy nic zadarmo. Vždycky museli o všecko bojovat. A potom taky ty oblasti, odkud lidé desetiletí nebo staletí v podstatě jenom odcházejí do úrodných nížin, do hlavního města, že a podobně, tak si uchovávají takový ten respekt k té tradici. Není ta tradice ředěná těmi novopříchozími a zůstávají tam ty písničky a zkazky o poustevnicích anebo o zbojnicích. No tak zaplať pán Bůh za to. A když se podívám na ten hostýn, tak úplně to vnímám jako krajinou dominantu, jako takový masivní kopec, který je vražený nad okolní krajinu, jako místo, který mnohokrát lákalo k osídlení. A tady byla hodně důležitá zemská stezka, která v podstatě kopíruje starou, pravěkou, ještě jantarovou stezku. A ta jantarová stezka, to je taková, no taková dálnice. Jo, taková E55, jo, taková skořebka. To já nevím, jo, do těch detailů já to jako neznám, ale nicméně je to trasa, která je lemovaná nálezy jednak mincí a jednak v dřívějších dobách jantaru. A je to trasa, která spojovala Baltický moře se Středozemním. A jak je ta stezka stará? No, kdybychom měli být doopravdy přesní, tak je to stezka pazourková, protože zároveň někde po této trase přicházely pazourky od Baltického moře, možná až z Dánska, přes Polsko, do Ostravy, potom Moravskou branou, dál do Dolních Jestonic, přes Brno teda pochopitelně, do rakouského Willenbergu a možná ještě dál na jih. A to je stáří nějakých 25 000 let.
No a několik kousků jantaru už je starých těch 8 až 10 tisíc let a je to spojený s mezolitickým osídlením, ale zdá se, že ta jantarová stezka fungovala nejvíc posledních tak 45 století a hodně za Slovanu a v antické době to byla součástí vlastně té antické trasy a přecházel vesel si Dunaj pod nádherným Děvínem, tam se brodili na druhou stranu a už to mastili do toho Středomoří. Takže vlastně ten Hostýn všechno tohle viděl, sledoval a pomáhal. Víš, co je jako zajímavý, čím díl se na něj dívám, tak vidím ty dva vrcholky, ty dvě akropole. A to je podobný třeba jako na Vladaři v západních Čechách, nebo nad Zbraslaví, na Závisti, nebo na Třísově. Takže se zdá, že vlastně ta pravěká plemena a zejména Kelti si rádi vybírali kopce se dvěmi vyvýšeninami. To jsou obrovitý valy. Představ si, jak dneska je to velký. Tehdy to muselo být dvojnásob nebo trojnásob vysoký a obkružuje to celý kopec. Ale představ si jednu věc. Tady ta nejstarší fáze budování, to je ze dvou kultur na sklonku bronzové doby a teprve potom přicházejí Keltové. A velice pravděpodobně tahle ta fáze odráží klimatický neklid, který se prohnal Evropou a Blízkým východem. Tady někdy, jo, když stavěli tenhle ten vál, tak padla Troja. Jo. Tady někde vlastně vedle David dobil konečně jako Jeruzalém. A se ti často říkám, jaká je vlastně škoda, že se nám nezachovalo nic písemného. Žádný Herodotus, žádný Homer nezapsal to, co se tady vyprávě. Tady se museli zpívat písně a eposy a vystřídalo se tady možná několik etnik, protože pro nás, když se řekne dvě kultury pozdní doby bronzové, tak je to slovo vlastně. Ale oni mezi nimi mohli být rozdíly třeba jako mezi Kelty a Germány. Nic se nezachovalo z té doby. Jenom ty valy. Nic, žádná písemná památka, žádná píseň. Nevíme, co tady znělo, ale když si představím, že toto místo bylo pravděpodobně dobyto a že je větší než Troja, tak jenom lituji, že tady ten Homer nebyl. Proč vlastně tady ten Hostýn, to místo tak slavný? Asi z několika důvodů. Tady se dokonce vypráví barokní pověst o tom, že tady byl bůžek, jako je Radhošť, takže byl bůžek Hostýn, dokonce ten host, Radhošť, jo, a že tady měl svoji svatyni. Ale pravda je taková, že to byl kopec útočiště, že to byl kopec pravěký hradiště, kopec ochránce. A já si myslím, že v paměti lidu zůstalo něco z té funkce vlastně ochrany. Takže později se tady vyprávěla pověst, protože už se asi zapomnělo, která armáda to byla, že když sem přišli Tataři ve 13. století, tak právě ta Matka Boží Hostýnská těma hromama a bleskama prostě je zahnala, způsobila povodeň a utekli, jo? Ale pak jako určitě v 17. století, to je v souvislosti s obleháním Vídně Turkama, že jo, a z Budapeští, došlo k tomu, že okolní krajinu oblehli Turkové a místní lidé se uchylili do hor. A pak už začíná v tom 17. a zejména 18. století ten motiv té Panny Marie ochranitelský, ono je to většinou znázorňováno, takže má plášť, pod který schovává prostě ty všechny lidi. Stává se z toho významný poutní místo, ale za josefinských reform je tenhle ten kostel zrušený, rozpadne se v podstatě na prach. A za moravského národního obrození je zase vzkříšen vlastně do původní slávy. Ale myslím si, že tady stále ten stejný motiv té pravěké ochrany, která se potom překopíruje do toho křesťanství a zůstává tady. Víš, jak si z toho raduji, tady byl Bůh Hostýn, říkám, tam je Radegast, že tady ty bohové pořád vládnou, jenom lidi se tváří, že už to není pravda. Moravané na jeden vrch Hostýn nazvaný jakožto místo bezpečně zběhli, však co by pili neměli, neboť na tom celém vrchu žádné vody se nenalézalo. Utekli s prosbami k Panně Marii,
a k ní jedním srdcem, když volali, nenadále velký příval a hromobití se strhlo a Tatary od toho vrchu odehnalo. Víš, na běžném posvátném kopci já vždycky mám pocit, že tam je jedno, někdy dvě nebo tři místa, které jsou posvátné a že to je sotva pár metrů čtvereční. Ale tady na Hostýně jsou ty kapličky a ty křížové cesty rozházené takovým způsobem, že to působí dojmem, jako kdyby celý ten areál měl ten magický přesah. To je křížová cesta od Dušana Jurkoviče, to je ten, že jo, folklorní architekt, kterého jsme viděli na Pustevnách. A to jde školem a vlastně si člověk uvědomuje, jak v Čechách industrializace přišla příliš brzo, takže už v polovině 19. století přervala takovou tu živou niť, tu živou tradici a že my Češi se pak víc vracíme třeba do baroka nebo do gotiky, ale že na té Moravě, že je tady živá taková jako hodně silná jako lidová vrstva a že to v těch Moravácích vlastně zůstalo do dneška. Oni jsou úplně jiný živočišný druh. Oni jsou úžasný, otevřený srdce, ale uvědom si, že tady ne, že jsou tady ty kapličky a všecko. Lidi přicházejí, děkujou, prosej. Sem přichází láska a poděkování. To je strašně důležitý. A to posvěcuje tohle místo. Kéž bys měla pravdu. Já mám pravdu.